Hestrengu. Nacházíme se za tvým hradem. Přijď sem, prosím. Kdeže jste byli? Za tvým hradem. Za naším hradem. Ne, vy přijdete normálně přední cestou. Hoši, formace. Hoši, pojďte. Reality, ticho. Becky? Ano, teasere, pojď sem. Jsme tady u nějakého... Tady vaříš i zombíka dokonce. Hoši, nemáte šanci. Nemáte šanci, pánové. Vy nemáte šanci. Jdeme je najít. Pojďte za mnou a formace. Vidíme. Zůstaňte, formace, Hestrengu, neútoč, Hestrengu. Přišel jsem, ještě jsem nic neřekl. Neútočte, na stromy. Všichni zpátky, na stromy a kuše do rukou. Hoši, stůjte. Tady pojďte tam, kde jsem já.